Asára a roční Sam jsou takzvaní volní letci. Nemají přistřižená křídla a na procházkách odletí od svých majitelů, kdy se jim zachce. I okolo domu se pohybují svobodně, posedávají na stromech a pozorují okolí. Máme dneska už 2 ptáky, které nám lítají volně. Vlastně, když jsme tady doma na zahradě, tak se o ně vůbec nemusíme starat a prostě je to nádherný. No. Volným procházkám předcházel několika měsíční trénink ve speciálním postroji. Dnes už ho papoušci nepotřebují, majitelé jim důvěřují. To víte, je to trošku adrenalin, ne, že ne? Pusu. Oba papoušci vyžadují hodně mazlení. Mazlice ale Sam a Sára chtějí jenom se svými majiteli. Od nikoho cizího na sebe sáhnout nenechají. Nádherně zbarvení ptáci s téměř metrovým rozpětím křídel budí na procházkách velkou pozornost. No je to krása. Pták, který je vlastně svobodný a vrací se, to je bezvadný. Je to fantastický úplně, to jsem vůbec neočekával se takovýho tady. Je nadpřirozený, jsou nádherný teda. Jako zvířata ho strašně ráda a tohle to je úplně něco nádhernýho. Nejradši jsou, když jsou s náma, to je jako 100%. Když je někam vemem. Na výlety se u bednárů vyráží z papoušky klidně autem, nastupují sami. Nejvíce ale užívají jízdu na skútru. Stejně jako lidé mají i papoušci své neřesti. To pivo je strašný. To je jako prostě, když mužský si natočí pivo, tak to je její. To ona prostě neodolá a může být kdekoliv a jak kdyby to cítila. Ary se mohou dožít i více než 50 let. Jejich majitelé si proto už nyní vychovávají nástupce, který se o Sáru a Sama v budoucnu postará. Je jim jejich syn, dnes 7letý Denis.